Hezký dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov. Dočkali jste se, je tady další díl pořadu Můžu dál. A tentokrát se moc těším, protože vám představím dámu, kterou mám moc rád, které si vážím, na kterou nedám dopustit, která toho pro mě v životě hodně udělala. A já doufám, že vám ji dneska představím tak, jak ji třeba neznáte. No, ale už jsem tady dlouho nebyl. Jsem na vesnici, to vidíte, tak to snad najdu. No a snad mě tam pustí, protože hele, jeden drb, ona doma bydlí s ministrem obrany. Teď už víte, kam jdu. Můžem dál? Já chci, aby někdo konečně napsal, že jsem udřená, obyčejná žena. Veronika je, myslím, koncipovaná, že to původně mělo být víc lidí. Tak já tady 9 večer si tak jdu a najednou za mnou pan ministr. Co tady chceš? Mrože. Já to tady skoro nepoznávám, tady podle mě se přicházelo jinak, no to je jedno. Alešku, no ty budeš si ráno, nazdár. Tam bydlí babička, já bydlím tady. Já jdu za babičkou, promiň. Ne, hele, čau. Ale čau. Ty jsi šel... Čau. Ty jsi šel těma dveřma, kterýma jsi tady šel před 30 lety. Před 20 lety? A že to tady bylo jiný? Vy jste přestavili, no to je vidět, že se má, to je pravda, to je no, krásný. No protože od té doby, co jsi tady spal, tak mě přibyly 4 děti. A neměli kde spát. Počkej, věta od té doby, co jsi tady spal, mi přibyly 4 děti, není úplně jako dobrý. Jako. No, bych se nerad dostal do řečí, prosím tě, víš, jak je to s tou vaší rodinou. My jsme tady spali, ale co by studenti herectví, protože my jsme měli noční kurzy, pamatuješ? Ne, já jsem mu dala dárek narozeninám, že se tady mohl udělat večírek a vůbec jsem tady nebyla. To je pravda, to je pravda. Přišla večer a druhý den ráno gruntovala, protože... A to byly 20 nebo 18? To byly 18, to byly 20. Ze no. 97? 95 to bylo, ne, tak 18 to bylo. Hele, 18. Já si to myslím, že to byly tvoje. Hele, a prosím, já jsem mu neměla co dát, tak jsem mu řekla, tak já ti půjčím dům. No, hele, a já budu mít letos 40, že bys nám to zase co, jako půjčila už to. Zase budu uklízet po vás. Dneska máš na to lidi. Jak se máš, vypadáš krásně. Nemám na to žádný lidi, prosím, mám na to pravou a levou ruku na úklid. Nemám žádný lidi na to. Ty opravdu gruntuješ. Slavná česká herečka, manželka ministra obrany Klečí. Já vařím, nakupuju, uklízím sníh, starám se o zahradu, starám se o maminku, starám se o děti, všechno dělám sama, jsem hloupá. No ne, no ty jsi hloupá, jako každá ženská, která se na nás právě teď kouká, ale teď si stoupá v ceně a já jsem vám slíbil, že vám dneska představím Veroniku tak, jak ji možná neznáte. Jinak než z titulních stránek bulváru. Prosím tě, maminka je doma. Chceš jít dál? No určitě. Maminka je doma, ale nechceš jít nejdřív ke mně? Nebo půjdeme nejdřív k seniorce? Ne, maminka je doma, co děti nějaký? Budeme mít dneska štěstí na děti? Budeme mít. Maminka je v práci, takže má tady svoji zaměstnavatelku, to je Agáta. Ano. Takže ty jsou holky v práci, ty tam mají svůj e-shop. Výborně. Pravděpodobně přijde Kordulka každou chvilku, která řekne, ale nechci točit. Ano. Takže tu možná ani nedostaneme zkusíme, před kameru. Zkusíme. A jinak všichni už jsou dospělí a jsou v práci, takže když je takhle krásně a je poledne. Hele, tak... jaro je tady, tak jdem dovnitř. Jaro. Jo? A já ti nesu hlavně dárky, prosím tě, podívej se, jako my když někam jdeme, tak něco neseme. Ty jo. Jsi zvědavá? No jsem. Něco ti dám a něco ti nedám. Tak jdem dovnitř, ha? Můžem dál. Tak Alešku, poznáváš to tady? Ne, to bylo tak menší. Tak tady nejseš poprvé. No já tady nejsem poprvé, počkej, ale kde my jsme to spávali, když už jsme to propráskli našim posluchačům? To byla tady ta postel? Jako, když jste tady byli jako ty studenti, jako to bylo studenti? Ve vedlejší části pokoje, kde, domů. Že jo, já jsem zmatený, že to bylo celý šok. Můžu ti takhle vzít kabátek? Ježiš, nebo... to si zlatá, počkej, já tady takhle ty dárky. No samozřejmě, hele, my když už někam vlezem, tak tam kamkoliv to švihni, já to mám od těch pejsků. To mi počuli v televizi, to musím vrátit a to mi dali kvůli tobě takhle hezký. Tobě to taky sluší. Krásný. Ale to je pravda a to si vzpomínám, odešla nám hlavní respondentka, to si vzpomínám, že jsme se ráno probudili po takovém drobném mejdánku a já si vzpomínám, že mě strašně bolela hlava, ale úplně svíravým pocitem. A pak jsem se probudil a malinký Vince, k tomu byl tak rok, měl takový ty dětský hrabičky a hrabal mě těma hrabičkama v hlavě. A teď, jak z něj bude velká hvězda, tak to budu všude vyprávět, že Vince mě hrabal hrabičkama. Kadeřník. A ten tady bydlí ještě, nebo ten už je úplně... Ne, Vince se odstěhoval se svojí dívkou před měsícem do domu, který podědil po tatínkovi. Domu, no. On je to dům velký, asi jako půlka této místnosti, takže do domečí, čičičičičku. No a počkej, z celý tý ohromný velikánský vaší rodiny, kdo ti tady teda zbyl? Kordulka jako nejmenší, anebo už to vylítalo všechno?
Všechny děti jsou pryč. No, je tady babička, ta tady jasně. S náma žije. Babička, maminka, ano. Babička, maminka, manžel občas. Ano. Kodulka, ty je 11. Ano. Velmi často tady bivakuje vnouček, který špí. Jasně. Agáta má tady ve svým dětským pokoji e-shop. A pak tady je Honza s náma. Ano. A pak tady je, má pokoj Cyril, který žije ve Francii, ale pracuje i často v Čechách, takže to je takový jako hostinský pokoj. No a máš všechny pokoje rozdaný. Úžasný, úžasný. Ale můžeme nahlídnout dál? Já ti nesu ty dárky a pořád ti je nepředávám. Tak prosím tě, tak tohle to je dárek, který ti dám. A teď jenom ti ukážu obrázek, já ho ukážu nejdřív divákům našim, ať se na něj mrknou. Já si ale musím vzít brejle, protože vem si, Ježíš, prosím tě, to mě nenapadlo. Tak zahraj, že vidíš. To nemůžu. Ale tenkrát si brejle nenosívala ještě. Vem si brejle a mě zajímá, jestli tenhle ten obrázek poznáš, co to je. Viděla jsi ho někdy? No já ho znám, ten obrázek. A kde jsi ho viděla? Kdy jsi ho viděla? A chceš mi říct, že jsem ti ho dala? Tak teď se koukni na druhou stranu. Prosím tě, tenhle ten obraz ty jsi mi věnovala a ten si koupila někde nebo z domova 5.6.98 v den mého absolutoria a napsala si, ať ti tvé bláznoství herectví přináší radost po celý život, to ti přeje tvá už navěky tě pozorující Úča a tak se taky stalo. Je to já vůbec nevím, já vás tam úplně husí kůži. Vysí v mé pracovně nad pracovním. 98, jo? Jo. Takže to je, počkej, to je kolik teda? Pozor, aby to počítání bylo ještě zajímavější. A tady, počkej, tady o tobě, on Shakespeare. Shakespeare a my dneska no, taky uvidíme, že se Shakespeare. On blázen jeví moudrost v chytrých hříčkách, kde chytré moudrost nechá na holičkách. Jo, na to se hezky koukám. Chytré hříčky je tvé moderování. To je pravda, to je pravda. A no takže prostě ten jsem ti po těch 20 letech přines ukázat. Ano, ale víš, proč já ho moc neznám? Protože já jsem ti ho opravdu koupila. Koupila, ano. A vím, že se mi líbil, že to je vlastně komedie dell'arte, je to Pierrot. Takže já vím, že se mi líbil, ale měla jsem ho jenom chviličku, než jsem ti ho předala. A vysí tam těch 20 let. A pozor, tohleto, představ, na to se koukněte, to je hrůza, vznikla fotografie v první den. Málo kdo ví, kdy s kým seznámil. My jsme se prvně viděli 16. října 1995. Na tvoje narozeniny, tohle to byla naše první hodina herectví. Představ, tato mladinká dívka, to je Veronika Žilková v, kolik ti bylo, 34? No, já... 95.34, 16. října máš narozeniny, to víš? To víš, mi bylo 34. 34 let a tady ten, prosím vás, ten sličný mladík tady s tou dekou, s těma strašně dlouhýma vlasama, to jsem já, než mě Veronika zušlechtila, protože první, co řekla je, že vypadám jako pásek z kolonády. Já říct, to je pásek z kolonády. A že mám jít okamžitě k holiči. Z Karlovarský. To je pravda. Protože ještě měl bílý mokasíny. Měl jsem bílý ponožky a černý mokasíny, ty jsem si koupil v Chodově u Vietnamců s těma zvonečkama. Takhle jsem chtěl zapůsobit v Praze. Tak prostě to je fotka. Tadyhle na Jágra si bylo vlastně. Na Jágra, tady Míša Pánková spolužačka. No a to je první den, kdy jsme se kdy v životě viděli, takže se prosím tě, hele, Milačku, známe 21 let, to je strašné. To je ve škole teda, jo? To je ve škole, to je na Sedmvážný, ano. Ty jo. No, tak teď už víte všechno, byli diváci. Tak to je takový jako věnování, abys měla, to si můžeš... Já jsem zcela dojatá a musím říct, že ten, což je trapný, ten kostým stále nosí. Ale to je pro módní policii, jako... Víte? No, módní policii, o tým mi nemluv, no. Protože já, kdybych teď zhodnotila svoje společenské postavení, tak to mě dohnalo akorát k tomu, že jako manželka ministra jsem si musela koupit šaty na solo s panem prezidentem, který ho chystal 2 roky. No. Vzkazoval mě vždycky po manželovi. Jsme byli na jeho prvním reprezentačním plese a on říkal, Veroniko, rád bych s vámi tančila, ale bolí mě noha. Do příštího plesu ten valčíček nacvičím. Pak nějak příští ples jsme mi nemohli přijít a na tomto plese vlastně mě nechal vzkázat už týden před tím, že teda ten valčíček bude, že na něho nezapomněl. No tak já jsem říkala, tak to já nemůžu přece ve svých tady onošených šatech, tak jsem šla a opravdu jsem investovala dost peněz. Na, ještě jsem si říkala, ten španělský sál je zlatobílý, tak jsem si koupila zlaté šaty. No a druhý den vyšlo v novinách, že jsem měla nejošklivější šaty, které mi pravděpodobně spíchla nějaká sousedka. A máš je tady, nebo už je rozstřihala, vyhodila? Mám je v pytlíku a půjdu je asi hodit do koše. Počkej, ty vydražíme ještě. Značkový šaty. A teda tobě to řeknu. No.
jako byl to téměř můj měsíční plat, no 6 000 stály. A oni napsali v těch ohavných novinách, že jsem měla šaty, které mi spíchla venkovská švadlena, čímž urazili všechny venkovské švadleny, které šijou výborně. Ty šaty beru, rozumíš toho? Já je za 3 od tebe koupím. Ty. Ale tančila jsem nich s prezidentem. Jo. No to je důležitý, ale já je za 3 koupím a ty vydražíme ještě. Milé divačky, pokud byste chtěli levně prodávám šaty Veroniky Žilkové, měla je jednou na sobě. Jsou šité v zahraničním salonu v Paříži. No to je pravda. Fakt jo. No ta značka, ta nemůžu dělat reklamu, ale jako je to jako dost, ne? 6 000 za šaty je dost. Já jsem potkal tu sousedku, když jsem přicházel, která tě ješila, víš, jako to. Máňa ze Suchdola, to je Máňa Otoupalová. Ale oni tomu budou věřit. No. Hele, a to mě zajímá, ty to čteš, tyhle ty věci prostě, kdyby si, já si vzpomínám, že když si říkala před těma 20 lety, že chodíš do místní trafiky nebo do místního krámu jako otáčet časopisy, když se o tobě něco píše špatného, aby maminka, až tam půjde nakoupit, to neviděla. To bys dneska musela podpálit tu trafiku, aby tam nebylo nic o tobě, o dětech. No, o mě už naštěstí moc nepíšou, protože já už jak jsem stará, tak už tak moc lidi nezajímám, ale tak o to víc si zgusnou na mých příbuzných. Ale Aleško, prosím tě, jako správná hostitelka, jo. Co si dáš? No prosím tě, co máš? Ale počkej, ještě řekni, já vždycky na začátek se tam, a nebo můžeš připravovat teda jídlo, pití, no co já máš? Já jsem pití? Si to připravila, já jsem ti tady připravila takovouhle... Počkej, fakt, že já si dělám legraci. Bůh, teď mi spadl lísteček salátu. Ale prosím tě, ten klidně vem, protože u tebe by se dalo jíst ze země, spadla to ještě určitě, dojedu. No dneska, já jsem od rána gruntovala. Tak Aleško, ten roast beef, který dělala moje dcera Agáta. A udělala jsem ti takový dietní talíř, protože... Jsem tlustej. Urážky hned na začátek. To, proč dietní talíř? Ne, já jsem Alešovi vždycky po natáčení volala, když točil jako pedagog. Říkala jsem, Alešku, musíš držet kolena u sebe. No. Musíš být rovně. Nesmíš si hrát s rukama. Tlustej nejseš. To jsem ti udělala, protože si myslím, že jsi tak jako lehký, zdravý. To vypadá to úžasně. Roast beef, červená řepa. Krásný. Máš tomu celozrnný chléb. A co si dáš na pití? No co bychom si dali? Šampaňský, tak... červený víno, minerálku, kávu, čaj, minerálku nepotřebuji, mil jsem se ráno, ale podívej, já si myslím, že u tebe doma po těch letech takovýhle setkání, manžel není doma, já bych to rozjel ve velkým. Já to vidím na to šampaňský. Myslím, že dneska to bude hodně zajímavý. Doma u Veroniky Žilkové. Vítám vás. To si tak zpravušili. Milí diváci, ten rozbív je opravdu úžasný a já vítám dokonce i kuchařku a autorku tohoto rozbífu, dámy a pánové, Agáta Hanichová. Aguš, ahoj. Ahoj. Je to vynikající. Ty jsi opravdu takováhle hospodyně. No já jsem to řekla mámě, že jsem to dělala já, ale já jsem to nedělala, to vařil Jakub. Počkej, ale jako dobrý. Je dobrý. Takže od prachaře. No, to máš od prachaře. Já to moc vařit neumím. Jo, hele, ale máš ono to od mámy, ale mám to víc chutná, když jí řeknu, že to je ode mě. Jo, takhle, takže taková jako milosrdná lež, ty to spapkáš a já to odnesu nakonec, ale je to fakt výborný. Hele, a vařit neumíš, ale jako tebe bych typoval, že... Lže, já umí vařit výborně. No, já peču, ale takovýhle... Ale jako Kuba vaří fantasticky, protože on dělá takový to mužský vaření. No, on třeba nechá kynout chleba veď 2 dny. No, tohle si taky vaří asi 12 hodin, to já bych v životě nevydržela. Geniál. Já vám otevřu, abyste si... Já právě koukám, že jako myslím, že ty jako královna večírku musíš prostě tě otevřít. Já nepotřebuji, můžu to jíst rukou? Může? Nechceš nůž? Já ukázat, že máš stříbrný příbory, jako, to je krásný. Nemám stříbrný. Prosím tě, než Aguš otevře, už je otevřeno. Jo. Ty nemůžeš sám asi dát, ještě jedeš. Já si nedám, no, já řídím. Mm-hmm. Dobře, prosím tě, Verčo, ptám se vždycky v našem pořadu, když k někomu přijedeme někam, proč zrovna tam Suchdol, to je místo, kde ty jsi vyrůstala, kde ses narodila. Já vím, že vaši bydleli nedaleko, ale jako, proč zrovna Suchdol? Nenarodila jsem se tady. Bydlím tady od svých 10 let, tak. Aleši, na zdraví. Já jsem čekal, že proneseš nějakou jako takovou jako... Já jsem chtěla říct něco a pak jsem si říkala, že vlastně, když o tom nesmím mluvit, tak nic. Chtěla jsem na zdraví. Ano. No tak komu? Dalšího vnoučete. Dobrý, že máma vždycky, když o něčem nesmí mluvit, tak jako to ne, úplně mamink, udrží. Jako hrob. Jako třeba, hrob. Ale dobrý, já jsem ráda, že už 30 vteřin si to zvládla. To je dobrý. Že už minutu. Se lepší. Maminka jako hrob, ale to na všechno se budu ptát. Ale ten Suchdol od 10 let teda, jak jste na to přišli? Ty jsi narodila, ty jsi Pražanda teda. Rodiče jsou z Moravy a já jsem se narodila v Praze a sem jsme se přestěhovali, když mě bylo v 71. roce, mě bylo 10 let. Mm-hmm. A té doby jsem tady bydlela a kolem tohoto domu jsem chodila vždycky na autobus, když jsem jezdila do školy a strašně se mi líbil, to byl takový malý domeček pod kaštanama
No a když jsem potom se vdala a narodila se mi Agátka, tak jsem se hrozně chtěla do toho Soudola vrátit, protože mám ráda zahradničení, mám ráda přírodu. Tak jsem si vlastně koupila tenhle ten domeček, který stál tehdy 60 tisíc. Mhm, ne. Jakože to je tvůj rodný dům tohleto vlastně? Ano. Tady ty jsi prožila celý život? Ne, já jsem do 3 let jsme byli v Dejvicích. A... No ne, do 3 let, do roka. Tak jo. Do roka. Takže já se to tady opravovalo. No jasně, jasně, jasně. Že já říkám, že jsem z centra. Takže ale Agáta je z Dejvic. Dejvičanda a šoupla se kousek. A když prosím tě, tvoje dětství. Jo, tak to ještě jste nebyli ministerská rodina, dobře, ale přece jenom normální rodina jste nebyli. Tenhle ten uragán doma, který organizuje úplně všechno, jako co se ti vybaví? Tak já, jelikož jsem jako nejstarší z těch dětí, jsem byla hned generálka po mámě. Takže já si to ani tak neuvědomuji, já jsem tak vodní, přijímala ty rozkazy a tak se mi takhle rozprkávala mezi ty děti. Takže já to mám jako, já jsem to dětství měla v pohodě. Spíš ty sourozenci pode mnou, ty to měli takový horší. Jasně. Protože ty mě tak jako, já jsem jako jejich královna. Když máma zavřela dveře, tak já jsem tady velela po ní. Jasně. No mě když se někdo zeptá, jako říká, hele, ty se znáš tou Veronikou, jaká ona ta je, tak Agáta a znají maximálně tak ty bulváry. Já vždycky všem říkám, že jsi neskutečně vycepovaná a strašně vychovaná holka, že opravdu jako pod bičem otrokáře, že ta výchova byla, nechci říct drsná, ale že mamča tě držela zkrátka. Tak drsná byla. Že jo? No. Tak ale jich bylo hrozně moc, jako já si představím. Tady byl rozpis, podle kterého my jsme museli jet. A tam by bylo 5, 6 až 7. No. Kdyby období. Něco z toho vypadlo, tak jako se to tady celý zhroutí. Takže my jsme... Ale je pravda, že ty kluci jsou strašně jakoby vybavený a vlastně my dneska docela s Agátou závidíme těm jejich partnerkám, protože ty naše synové... Nic. No, ty nemusí nic a naši synové umějí vařit, žehlit, prát a vlastně mají takovej jako pocit, že je potřeba tu ženu pečovat. Takže jsou ideální ženiši. A ty jsi ideální tchyně, že jim do toho nekecáš? Do těch jejich a teď prostě... Jo, jako jestli je ne. Já bych to rozdělila. Ano. Ideální tchyně nejsem, protože tchyně nemůže být ideální. Už jako z podstaty věci. No, protože prostě tvé dítě si odvedl někdo cizí. No jistě. Já třeba, když tady bydlel můj syn Cyril, který teď žije ve Francii se svojí dívkou francouzskou, která tady studovala, tak já vždycky jsem, oni bydleli po schodech nahoru a já jsem vždycky volala, nechcete řízečky, nechcete polívku. A Cyril řekl jo, a pak přišel a říkal, ne, mami, ne, Lara si to nepřeje. A teď mi to bylo jako hrozně líto, že já stejně vařím a oni by mohli se věnovat učení a ne si tam nahoře na vařiči něco vařit. A já jsem třeba vůbec neodhadla, že jí to vlastně uráží, že jí nabízím jakoby uvařené jídlo a že si myslím, že ona není dobrá hospodyně. A mě to ve snu nenapadlo. Takhle. Já jsem prostě jenom myslela, že ušetřím čas, ale je pravda, že problém nás tchýní je, že máme pocit, že by oni měli přebírat náš model myšlení. A to je prostě chyba. No. A je to tak, že z toho, jak jsi byla cepovaná dcerka, že dneska jsou z vás spíš jako kámošky? Je to mamčata, jako když je nějaký průšvih nebo něco, že voláš jako první jí? Že třeba říkáš i věci, které se matkám já neříkají, nebo jako, že všechno probíráš? Ano. Jo? No. Někdy bych chtěla být její kámoška. Já myslím, že mě takovou hru, to už mám od takových 13, že když jsem něco chtěla říct mámě, ale bála jsem se to říct mámě, tak jsme měli hru na mámu a Veroniku. Takže jsem to říkala jako Veronice a tam mi to prošlo. Jo, tak, čili máma by nadávala, ale kámoška Verča to zkusila. Ale to mám s Kordulkou, která vlastně jsem na ní viděla, že má problémy některé věci říct a hrozně by mi je chtěla říct. Ale nesmíš to ale nikdy porušit. Nesmíš potom matka zneužít informací, které víš od Veroniky. Jo, a něco Veronika vůbec matce nesmí říct. Nesmí říct a neřeší. To je geniální. To je geniální. Myslím, že by spoustu matkám a dcerám pomohlo v pubertě. Jo, rozdvojená osobnost matkám. Ano. Čili mámě bych to nikdy neřekla, ale Verčo, tobě to řeknu a neříkej jí to. No a Verča to musí zkousnout. A udržet ještě to zpovědní tajemství. A nesmí prudit, nesmí dávat zákazy za to. Nesmí, no, protože to neví. Máma to neví, ví to jenom Verča. A jsou věci, které ví Verča a říká si to, kdyby se dozvěděla máma, no tak... Co máma? Pij dítě, uleví se ti, večer máš představení. tam se taky půjdeme podívat. To je výborný, tak já jsem mu nabídla zdvořile Alešovi kávu, čaj. A tak jako legraci jsem řekla šampus. A ty jsi řekl šampus. Ano. A já nemůžu, teď já jdu do práce. Ne, ale my to máme, jako víš, jako dáme si 2 lahvinky a pak budeme točit to večerní představení. Prosím vás, to bude legrace dneska. Ano, jestli nemáte co dělat, zajděte do divadla Bez zábradlí, bude tam hrát úplně scákaná Žilková. To bude, že... Aleši, ale tohle přece vůbec nemůžeš točit, vysílat. No. Jako, teď já jsem seriózní babička, matka, ty řekneš cákona. Ne, to říkám Veronice. Mámě to neříkej. Rozumíš to? Neříkej mámě, že Verča si dneska večer před představením dala šampíčko. Mámě to neříkej Karlovi Hermánkovi.
ten taky střízlivý nebude. Ale jak si tady teď tak jako žijete? Jak to máte, jako slítáte se sem za mamčou? No právě proto se ptám, jak to tady bývá. Já byl hrozně daleko od mámy. Já jsem teď, jak jsem dospěla, jak mi je už těch 30, tak jsem se přestěhovala o dvě ulice odsud. Hezký. Jako já jsem bydlela od maminky taky o ulici vlastně. Ono to je výhodný na takový různý, že třeba včera v 9 večer mě tady načapala, jak se tady plížím do mrazáku pro zmrzlinu, protože ho ještě nemám mrazák. Tak já tady v 9 večer si tak jdu a najednou za mnou pan majster. Co tady chceš? Mrože. To nemůžu říct, prostě jahodovou zmrzlinu jsem si sem šla ukrát. Za mnou pan ministr, ty mu říkáš pan ministr? Tak... Ne, tak protože je tak zábavný. Já mu říkám Martine. Ale to jsem se fakt lekla, takže... Neříkej ministrovi Martine, prosím tě, to se nesmí, to pan ministr. Nevím, tak prostě pan Stropnický byl v županu a načapal mě jak radu zmrzlení. Takže to mám daleko, takže jsem tady často. No, ale ona tady, Agáta, sem chodí hlavně proto, že zaměstnává babičku, čímž teda zase jsem chtěla říct všem seniorům, že je strašně důležitý mít nějakou náplň přes den. A babička chodí do práce, chodí k Agátě do práce a ta práce je v bývalém dětském pokoji, kde si ostatně ty před těma 30 lety flámoval. 20 lety. Hele, a takže já myslím, že bychom se tam mohli podívat. No to určitě, ale počkej, si dobře počítám, tak babičiny 90 jsme slavili, Sejdeme se na Cibulce. Před a to už lety. Jsou... Babičce je 93, ale to je vykořisťování seniorů. Ne, ona... Ne, pozor, zatím. Pozor, jako... A babička mi ráno řekne, protože já vždycky babičku ráno jako vysprchuju a udělám jí vlasy a to ona říká, pohni se, jdu do práce, což je přes tu chodbu. Na tom chodítku přejede přes chodbu k Agátě do e-shopu. Je, tak se podíváme do tvého sex shopu, já tomu říkám sex shop, to zní líp jako, hele. Ať mají o čem psát. Ale my nechceme, aby o nás už psali, já chci, aby někdo konečně napsal, že jsem udřená, obyčejná žena. No já myslím, že objevit se zítra v novinách udřená obyčejná žena, to by šlo na dračku, ty noviny. To by šlo ohromně. Udřená Žilková, co, jaká se říkala? Udřená? Obyčejná, stará. Jsem stará, udřená, obyčejná žena. No a to je pravda. A stejně ti ty čtenářky umajou, víš co? No. Prosím vás, tak bereme starou, udřenou a jdeme se podívat za mladou, 93letou do sex shopu Agáty Hanichové. Hele, já nelžu, ale ten rozbíh je opravdu výborný. A dělal ho pan Prachař. V kuchyni ministra obrany se sejde 6 magorů, který hrajou Shakespeare a 2 se na to ještě koukají. Tady... Já jsem letitá provozní účetní Barandovská dokonce, abyste věděli. Fakt jo? Ano. Ty prachy, co mi chodí, mi posíláte vy. Tak to je pěkný drp, jo? Já jsem říkal, že žádnej bulvár. Čekali jste něco o Agátě, nic nebude, o mamince bude. No, tohle by se mi docela líbila. To jsou samý dámský hadry, prosím tě. Aduš a její e-shop a tady matka Pulku, pokleknu před váma, maminka Veroniky Žilkové, babička. Vítám vás opět tady u nás. Děkuju. Tady u nás, u vás vlastně, já to beru jako, ano, že můj pořad. Jste tady... přivítaným hostem. Ano. A budeme se těšit, že si s vámi popovídáme. No, proto jsem tu. Ale co se tady děje, babičko? Vy tady opravdu takhle jako pracujete? Já jsem říkal, že to je vykořisťování seniorů, že se to nesmí. A vy pro to prý děláte ráda. Ale pro pána to není práce. A co tady? Já jsem letitá provozní účetní Barandovská dokonce, abyste věděli. Fakt jo? Ano. Ty prachy, co mi chodí, mi posíláte vy. To je úžasný. Já už dávno nejsem prostě a co tady máte na starosti mezi těma hadříkama? No tak já pomáhám Agáce, protože jsem účetní provozník, mnoho let jsem pracovala takhle, napřed nahoře na Barandově, pak v dabingu, no pak jsem přišla domů a tady jsem zjistila, když už jako jsem pak si zlomila nohu, že nemohu být sama, tak my si mě vzali sem k ním. Ano. A teď najednou Agátka tady začala provozovat takovouhle činnost a řekla, babi, ty mi budeš pomáhat, budeš mi vyplňovat průvodky, nebo prostě to, jak se to zpočátku dělalo, teď má modernější způsob, že ho odesílání. No ale furt mi pomáháš, babička vyplňuje složenky, píše adresy, občas mi ten balík zabalí a občas mi taky něco ukradne. A ty naši balíčky jako dám dohromady. Jak ukradne, pozor, ukradne, jo. Že by babička kradla, teda no, počkej. No, ona se prostě občas přijde a minule řekla, a ten e-shop má být pro mladý, jo. No, já jsem tak říkala, tak 30, okolo 30 pro holky. No a tohle třeba babička nosí. Tohle to.
To se hodí na mě. Čili když si někdo něco objedná v e-shopu, nejenom, že to zabalí babička osobně, ale možná už to měla párkrát na sobě někam. To ne, to ne. Ona to právě nedostává výplatu, ale tak si občas něco půjčí, nebo to dělá za banány. Různě jí tak kupují takový dobroty a to je jí plat. Ale oni psali, že se nějak posouvá odchod do důchodu, ale že ještě ve 93 musí seniori dělat. To je nádherný. Babičko, co mi na ně prásknete, na ty svoje holky? Dneska je to o Veronice. Už je hodná, už se sklidnila, už je to hodná dcerka. Ano, je to hodná dcerka, strašně krásně se o mě stará. Jak vidíte, jak jsem upravená, to je její zásluha. Máme totiž kadeřnice. Najednou kadeřnice, vysprchuje mě, já sama nemohu, protože musím chodit s vozítkem. No jasně. Po zlomenině krčku, prostě v mým věku už je nebezpečné. A dokonce mě tady upravila i byt, takže mám svůj vlastní takový koutek, kde mám všechno, co potřebuju. A o všechny moje tři děti se o mě báječně starají. Musím je pochválit. Asi je to tím, že jsem je patrně dobře vychovala. Hele, to je, teď jsou všechny v televizi ty pořady, ty aféry, vztahy, kde všude na sebe lidi nadávají. Vy jste teda rodina, kde to funguje? Člověk by řekl na první pohled Itálie, tam se furt něco děje a tohle všechno. U vás to opravdu funguje? Nemyslíte, no tak každý dům má nějaké, no, že tak jo, to jasně, spory nebo hádečky, ale my se umíme zase všechno říct, odpustit a to je nejhezčí, co může být, ne? Co? Babičko teda. Hele, a jaký to je? To musí být taky zajímavý. Jako, že jste vlastně tchýně ministra obrany. Čili vlastně většinou ty zeťové musí poslouchat ty tchýně, takže vy vlastně dbáte o bezpečí České republiky. Jako co vy řeknete, to on musí udělat? Trochu přehádíte, ale já si svého zetě velice vážím. I když nebyl ministr, tak se ke mně velice galantně choval. Uctíval moje stáří, protože má maminku taky velmi jasně starou. Ještě zpočátku tady i s náma bydlela, když to jako bylo možné a... Tak já myslím, že u nás to není žádný problém. Vzájemně jsme k sobě úctiví, slušní. Proč bychom to nedělali, že? To je úžasný, ale fakt je to tak jako idylka, tak všude je nějaká hádka, něco tohle rozbrý. Takhle to funguje? My se fakt máme rádi. Babička, když... tchýně, maminka, zeťové, sourozenci, všechno? No když má někdo problém, tak se končí tady u babičky, tam se lehne na gauč. Babička nám škrábe nohy nebo nám masíruje záda a tam se chodí brečet. A takže všechny problémy se drží u ní v pokoji a ona to nikdy nepustí ven, takže je to dobrý. Takže tebe konkrétně škrábe často, vy? A její synek, ten má nejradši chodidla vždycky. Babičko, nožičky. Škrábete chodidla? Ne, já masíruju. Jo, takhle. A to musím mít krém, takový nějaký přírodní, že jo, to musí být trošku, jako aby to bylo vláčné. Prostě někdo chodí na tajský masáž a někdo má babičku. To je geniální. Hele, ale Prcek má dneska velký den, ty si tvrdila, což je hezký, že když jste byli malí, tak jste chodili tady vlastně dědečkovi Žilkovi na flétničku a Prcek Krišpín jde dneska, na co to bude? Krišpín jde dneska poprvé na hodinu bubnu. A jde k bubeníkovi ze Support Lesbians, takže k opravdu dobrýmu bubeníkovi. A je to tři baráky od toho, kam já jsem celý dětství chodila se mořit na flétnu. Hezký, hezký. Babičko, mějte se krásně, můžu vás líbat? Ano, hodně zdraví, hodně zdraví. A něco mi šlohněte na sebe, pošlete mi to, já vám pak dám adresu, jo? Já vám teď rozuměla. No, buďte snad i ráda. Já mám na zkoukátko neslyšela. To je snad i lepší, to byly takový jako... Jsme domluvený, jo? A stovku uděláme, vsejdeme se na Cibulce, slibujete mi to. Dožijuli a nebudu les po čtyřech. To už možná polezu já v tu dobu. Mějte se krásně. Hele, a my se jdem kouknout, mamča pozvala nějaký zajíce zase. Já už zase radši jdu. Akční mutry. Když my se máme rádi, tak na chvilku. Dost bylo maminky. Ale tak co si tam nemohla říct, jako tohleto. Jako výchovná metoda, mamči. To mi řekni, přilítla facka, anebo je taková ta domluvací? Ne, tak já myslím, že ty jsi taky zažil a tebe nezbyla nikdy. Strašně, několikrát. No tak vidíš, tak si to užij hezký odpoledne a večer. To je schopná. Ještě když tak skleničku. To je schopná mi jednu fláknout i teď ve 40. Lidi, vás si připadám se jako před 20 lety. Opět paní profesorka a studenti Mezinárodní konzervatoře Praha 2. B. Jedem. Dobrý den, kačko. Tak vám říkají, jsem slyšel. Tak to jste si asi seděl na uších. Mně říkají jen a jen Kateřina. Nelži mi. Vím, že ti říkají káčo. Někdy Katko, jindy Kačeno. Však Katuško, Kateřinečko zlatá, má Katinko, má k nakousnutí káčí. Má kočko, kačko, čokoládová, kačenko, srdce mého. Vás dotýkat se neurvalou dlaní je stejný hřích, jak svátost znesvětit.
Ale Merty, poutníci uzardění, spěchají polibkem tu vinu smít. Křivdíš své ruce, poutníku, můj milý. Přísahám, drahá, při nebeské lůně, jež stříbrem polévá koruny stromů. Chtěl bych se ohřát s tebou v postýlce. To, co se líbí mně, musí být mé. A žádný jiný mi tě neuzná. Ovšem, my tleskáme. Úklona! Byli jste úžasný, paní profesorko. Já jsem měl nervy za vás, byli jste geniální. Líbili se vám. To jsou budoucí hvězdy. Televizní, divadelní. Paní profesorko, teď si nás vždycky sprdla, někdy si nás i zbyla. Jsou tvoje. Ne, já jim musím pochválit. Oni jsou úžasní a já musím říct, že je strašně vlastně hezký, že někdo v roce 2017, kdy už všichni jenom vydělávají peníze a všichni prostě řeší úplně nějaký technický záležitosti, někdo jde studovat herectví, někdo jde studovat vlastně, jak hrát o lásce, jak dávat emoce divákům, jak je pobavit. Takže já si toho velmi vážím, že ještě někdo vůbec chce být hercem a nejenom bohatým, protože herec je většinou rovná se chudý. A ne být nějakým bohatým bankéřem, takže máte moji poklonu. Hezky, milí studenti. To je posun po letech, nás mlátila, vás chválí. To za... Hele. Ne, já je mlátím taky, že jo. Ale mně to přijde fascinující, že kdyby někdo viděl třeba ve světě, jako víš, co se děje v kuchyni ministra obrany. V kuchyni ministra obrany se sejde 6 magorů, který hrajou Shakespeare a 2 se na to ještě koukají. Jako, to je něco tak romantického, jako, to je dokonalý. Tak děti, můžu vám říkat děti. Americký prezident Bill Clinton, že ten chodil hrát na saxofon. Tak... No tak tam se děli horší věci. Tak ale... u nás se hraje o lásce. U ministra se hraje Shakespeare, bodyť by ne u herce, že jo. Prosím vás, jedna z věcí, které si pamatuju celých těch 25 let, co nás Verča učila, to už jste se taky určitě učili, umět se představit. To jste museli brát na první hodině. Veronika říkala, ve chvíli, kdy přijdete do dabingu nebo kamkoli, tak odložíte si a jdete se všem těm stárnoucím bardům, hercům představit. Výjimka je v případě, že je na dabingu Jana Šulcová, neslíkáte se, jdete se představit rovnou paní Šulcové a teprve potom. To platí i po letech, to je krásný. Prosím vás, teď máte jedinečnou šanci, tamhle je televizní kamera. Máte na to jednu větu zaujmout divadelní televizní režiséry, který po vás šahnou a okamžitě... Teď přišla vaše chvíle, co po mně koukáš? Rozumíš tomu, teďka začíná... Počkej, ale já teda bych musela tady Roma, ten už je mistr... Ty netušíš, ale to je mistr světa. V čem? On ti to řekne sám. Pojď, řekni to. Tamhle máš kameru, prosím tě. Kdyby náhodou se točil nějaký akční film v Čechách, až zavolají tobě. No jistě, hele, tamhle máš kameru a jednu větu na to, jak zaujímavé. Ondřej, musíš říct, já jsem Ondřej Pochylý, hele, a kdybyste měli... nevěděli. Hele, jsou snad druhá B, tak tohle už měli brát před rokem. No, já jsem je učila až v druháku. Tak v druháku, dobře, tak paní profesorko, teďka tamhle je kamera a šup každé jednu větu. Na nás nekoukej, tamhle je tvoje kariéra. Takže jmenuji se Ondřej Pochylý a věnuju se zápasení a miluji sport a dělám pro to všechno a zároveň pro herectví. Znova! Výpad. Musíš říct, ale musíš se to není čas. Ale ne, on musí říct, že je mistr, on se nechce chlubit, ale on je opravdu mistr světa v bojovém umění. Podívej, svoji šanci pro pás. Rozumíš, no, ale já to musím za něj říct, ne, znova. Další, slečna, pojď sem, slečno, Julie, tamhle rozumíš jednou větou, ano. Tak, dobrý den, já se jmenuji Michaela Petriláková a zdravím z kuchyně pana ministra obrany. Krásná jedna věta. Já jsem Magdalena Rybalová a věnuji se hodně tanci a zpěvu a to jsem já. Krásný, ano. Dobrý den, já se jmenuji Michal Škrobánek, věnuji se herectví, dávám tomu nebo snažím se dávat úplně všechno, co můžu. A chtěl bych hlavně poděkovat paní profesorce Veronice, že tady dneska můžeme stát a že se o nás takhle stará. Jo. Za nás všechny. Teď jste měli jednu větu a teď jedno poslední slovo a my už opravdu vás propustíme. To je můj pořad, prosím tě. Ty já jsem jenom chtěla říct, že Michal třeba přestoupil z opery, jo, což jsou, jako, to jsou zajímavé osudy. Ta přestoupila z populárního zpěvu. Já prostě z jiných oborů, ze sportu přestupuju na Lazarský z metra do tramvaje. Jedna věta, jedno slovo, který charakterizuje Veroniku Žilkovou jako profesorku, jako člověka, jako bez přemýšlení. Je, ale bych musela jít pryč, protože oni neřeknou pravdu. Jen si to, Olka, poslechni. Hlásí se Julie? Kometa. A nebo střela. Ano. Karána. Mám jich víc, jo. Zápasník?
Dříč. Dříč, kometa, střela? Obrovská energie. Jsou dvě slova. Energie, výborně. Uragán. Tak to vidíte. Tsunami. No. Vidíš to, ty furt stárnoucí, tlustá, nikdo ti, jak jsi to říkala, kometa energie. Tak to já nevím. To je Veronika Žilková. A jdeme dál. Vy máte volno, vaše kariéry jsou nastartované. A my jdem, prosím, já bych potřeboval teďka intimčo nějaký, abych se tě potřeboval zeptat na pár ještě věcí, než jako... Jo? Třeba na náš festival, na který my všichni pojedeme. 8, 9, 10 června vůbec si neděláme reklamu. Takhle se to dělá. Dostaneš větu a hned musíš prodat sám sebe. Ano, 8, 9, 10 červen ve Dvoře Králové nad Labem. Není to skrytá reklama, ale já tam budu taky. Ta hodina dneska utekla úplně neskutečně profo. Ty jsi napsala, ty máš někde papírek, kde jsi napsala, co mi chceš všechno říct, ano. Prosím tě. Teď je ta správná chvíle, posledních pár minut našeho pořadu. Všechno to řekni. Já mám šuplíku a nemám brýle. No co jsi chtěla říct, jako ty jsi tak v tomhle tom strašně připravená. Nevíš, co mě by zajímalo. Jak ty jsi říkala, na lidi působím jinak, než ve skutečnosti jsem, tak jaká je opravdu Veronika Žilková? Lidi tě znají z, já nevím, z bulváru, z časopisu jako Mámu Agáty, z Teletele jako bláznivou Veroniku, já nevím, co všechno. Na druhou stranu máš Českýho lva za úžasný film. No, to už, je tak dávno, že ten už se skoro rozpadl. No, jaká je teda opravdu Veronika Žilková, maminka, dcera? No, tak já myslím, že já se nebudu vyprávět, ne? No to řekni právě, aby lidi si pak u televize řekli, hele, my jsme si mysleli, že ona je takováhle a ve skutečnosti je... Ale já myslím, že to stejně je důležitý asi, jak člověk na ty lidi působí, než to, co si myslí, no. Tak já musím říct, že mě vlastně třeba mrzí, že vlastně často přes ty noviny máš nějakou falešnou identitu, že vlastně se píše, že jo, jak co se jako mi událo a ono to vůbec není pravda, já zastavím u pumpy a přečtu si, že se rozvádím a já přitom jsem na zamilovaném výletě s manželem a tak jenom vlastně, že jsi takový jakoby vděčný objekt pro různý jako příběhy, které se ti nedějou, ale já jsem ti, ne, když jsi mě volal, tak já jsem říkal, že vlastně nevím, proč máš u mě na to natáčet, protože jsem stará, opuštěná, unavená, neschopná. Počkej, to si všechno myslím. To si nemůžeš myslet, stará nejsi. Tak no jako jsem, to... tak jako, víš to, tak to je, když jsi mladý, tak se učíš jezdit na kole, no. A teď jsi starý, tak vlastně jako musíš cvičit a brát prášky, abys vůbec na tom kole se udržel. A to já už taky beru, rozumíš tomu, jako, a počkej, nemůžeš říkat, ne. Že jsi stará, když jsi vlastně jenom o 16 let starší než já, to zase jako nemůžeš být stará. Je mi 55. No, tak to řekni našim děvačkám, její 55 je stará chudinka, je stará. Co jsi řekla dál, opuštěná jsi, teď je tady furt plný barák lidí, no. No tak on ten syndrom toho, těch dětí, co vyletějí z toho hnízda, je prostě to, tak prostě je, že ty ženy, které byly zvyklí vlastně naprogramovaný jenom na tu péči o tu rodinu, že jo, tak prostě najednou není moc o koho se starat, tak je to takový, proto jsem začala vlastně učit, ne abych se měla o koho starat, mě ta pedagogická činnost strašně baví, protože mě vlastně baví být u toho, když někdo zjišťuje, jaký ten svět si myslí, že je a jaký je doopravdy a u toho divadla je to to samé, že vlastně máš pocit, že si to prostě, teď vlastně nevím, co mám říkat. Krásně to říkáš, rozumíš. Ne, no, ale že to divadlo, že vlastně je hrozně hezký být u toho, když oni přes ten text zjišťují nějaký nejenom pravdy o životě, ale i o svých citech a pocitech a to je hrozně hezký, když můžeš být průvodce někoho v dospívání. Takhle já jsem ráda, že ty vlastně na mě vzpomínáš, protože já k všem těm mladým lidem jakoby přistupuji se strašnou úctou, že si vážím toho, že vlastně mě dovolili být jejich průvodce. No. Ale pravda je, že jako když se tak člověk dívá zpátky, což asi je v tomhle věku, tak si spíš jako vyčítám, co jsem všecko jako neudělala, že jsem třeba moc točila a mezi tím ty děti vyrostly, že jsem vlastně nebyla moc doma, protože ten herec to svoje doma má stejně v tom divadle, protože prostě to je taky nějaká rodina, to divadlo je kolektivní záležitost a ty musíš vlastně se všema tam vycházet, na všechny myslet, na jevišti jim dávat prostor, stejně jako v té rodině, je to o nějaký toleranci prostoru toho druhého. Jako doma musíš prostě respektovat vady svého protějšku a on musí respektovat to tvoje, tak stejně tak na tom jevišti ty musíš respektovat prostor toho kolegy. No a další rodina jsou s těma studentama, kde jsi takovej náhradní duchovní vůdce. Tak vlastně, tak jako asi to stáří není úplně veselý. Prostě, promiň, ale když jsem si před chvílí povídal s tvojí 93-letou maminkou, ta byla o něco optimističnější. Ale moje matka je zamilovaná, chce se
chce se vydávat. To vám neřekla? Ne, to nám neřekla. Moje matka, tak to je pěkný drp, jo? Já jsem říkala, že žádný bulvár. Čekali jste něco o Agátě, nic nebude. O mamince bude. O babičce. Babička, v babičce se ozval přítel z mládí a pravidelně si telefonují a maminka mi říká, tak si představ, 1. máje a on mi neposlal pusu. On se mnou telefonoval a neřekl na konci, posílám ti pusu k 1. máji. Takže byl trošku jako v kletbě, ale oni si denně telefonují, skypujou si, posílají si různé statě o jejich rodném kraji, jako historické. No. No a vzpomínává fotografie, jak maminka tam vedla divadlo a Sokol. No a ona říká, víš, ale já, nechci říkat schválně to jméno, ale já už myslím, že už bych jako, víš, on je na mě moc hr. 93. A jemu je kolik? On je 110. On malilinko mladší. Babička vždycky měla mladší, i táta můj byl mladší. Holka, že by v další rodině byla, ve vaší rodině byla další svatba, už dlouho nebyla svatba. On je malinko mladší, tak asi o 5 let, jo, v těch 93, to je rozdíl. Ale je to strašně důležitý a teď se vlastně vracím obloukem k té ukázce, co jsme viděli, že vlastně ten Shakespeare před těma 500 lety, tak vlastně psal o té lásce, takže tomu rozumíme dneska. A stejně tak v těch 93 si myslím, že matka prožívá stejné ukouzlení jako ty moji studenti v těch 16. Prostě je potřeba vědět, proč jsi na světě a prostě se nebránit žádný emoci. Já si připadám jako před těma lety ve škole. Hele, to je úžasný a to vy nevíte, že Verča je jako kvočná, nad náma studentama bývají má ochranný křídla do dneška, že jo? V loni, co si mi řekla úžasně praktickou radu, abych si odpočal, fyzicky mám si koupit kus lesa a pokácet ho. Byla velmi praktická rada, děkuji. Ty jsi nepotřeboval odpočinout, ty jsi byl takovej, asi tam, kde jsem teďkon já, takovým rozcestí, což ano, se tak občas ano. V životě stane. No a na všechny problémy je nejlepší nenavštěvovat lékaře, ale fyzicky se zaměstnat. Já to pokácel, no. Hele, jak to zvládáš jako kvoč na vlastní rodinu, školu, divadlo, ministra? Teď ještě řekni, že to nezvládáš. Ne, já mám problém, že mě nikdo nepotřebuje. Už. Máš tady maminku, máš tady děti, máš tady školu, máš tady... Nikdo tě nepotřebuje. Ne, tak ten Stropnický na ty košile akorát. Víš ty co? A těch teda žehlím. Jo. On si bere i 3 za den, jedno mu stačí, ne, ministerská, nebo on se převlíká takhle, ale... No to když někam jede, tak má nějakou na denní jednání a potom na večerní. Půjč mu šaty po Zemanovi. To si s tím tancovala po Zemanovi. Prosím tě, nám se ten dnešek nádherně uzavírá, protože jednoho Shakespeara, já mám na obrázku, co jsi mi dala k absolutoriu, jednoho Shakespeara jsme viděli a se Shakespearem se dneska neloučíme. Pozor, protože ještě nekončíme. Co nás čeká teď? Kam mizíš? No, já vás zvu sebou do divadla, kde teda mám právě tu další rodinu, což jsou vlastně moji kolegové. A možná, že ten název je nejpříhodnější pro dnešní celou návštěvu. Ta hra se jmenuje Mnoho povyku pro nic. Podíváme se do divadla, ale ještě předtím mám tady pro tebe dárek. Já mám pro tebe taky dárek. Vyměníme si dárky, prostě je čtvrtletní předplatné časopisu Instinct a já vím, že v exkluzivu od Katky Brožové si dostala čtvrtletní, už vám to končí, takže prodlužujeme. Děkujeme, maminka ráda čte. Výborně. Já ti zase tady zvu tímto na ten náš studentský festival. Ano. A moc se těším, že ty jako student bys tam mohl ale vystoupit. Alešku, ty bys tam mohl recitovat. Králové dvorský rukopis má krásnou báseň o Jelenovi. Tam je opona. Ano. Ty si dlouho nerecitoval. Ano. Tak já vás všechny zvu do Dvora Králového 8, 9, 10 ano. června, ano. Kde Aleš Cibulka bude recitovat. Ano, v sobotu v přímém rozhlasovém přenosu v 11.30 báseň o Jelenovi. To se máte na co těšit. Ale jako jenom ty, fotky. Kdykoliv si cokoliv točila, tak při počtu svých ratolestí si byla vždycky těhotná, jako možná. A Zach přijde? No určitě, to je můj milenec. Ty jako představíš. A mi přijde furt dobrý u ní, což málo herečok má, že si ze sebe jako dělá furt prdel. Takže ty takhle chodíváš normálně do divadla připravená, načesaná, nalíčená. No, tak tady se sami češeme i líčíme. To je taková představa, že máme spoustu okolo sebe lidí. Já se obě prostě dal to graf. Už se zaskočil malinko. Ovšem pozor. To je opravdu z doby, kdy jsem ještě byla kočka. Ty jsi pořád kočka, tohle je nějaká úžasná pohádka.
Jak si pan Pinajs kupoval od kocoura sádlo? To už má. Jak si pan Pinajs kupoval kocoura sádlo? Ne, od kocoura. Od kocoura sádlo. Já ti něco povím. To je prostě nás, ano. Na této fotce jsem byla těhotná s Vincentem. Takže to je v době, kdy jsem tebe učila. Prostě, ale to si vypadala jinak kočka, trošku. No. Jsem se do školy holila. Ale vidíš to, jako kolik máš za sebou úžasných, no, velkých divadelních rolí, cen a nakonec. Jo, tady jsi poznatelná. A tohle je neuvěřitelné. Tady jsem byla těhotná s Agátou, tak já vlastně... Ale jako ty, fotky. Kdykoliv si cokoliv točila, tak při počtu svých ratolestí si byla vždycky těhotná, jako možná. A napíšeš si to přes to těhotenské bříško, ano, tak... Tak to máte i Agátu takhle, jo? Tady uděláme takhle... Takhle uši a to je Agáta. Šipka. Agáta. Ano. Mm-hmm, a vedle Naděnka ta teď vypadá jako těhotná. Teď jsem vám zkazila tu fotku, ale to je pravda, opravdu tam malá to Agáta. To máte originál, unikát. To máte unikát na unikátní. A tady ještě mám... To byla i Ivuška Janžurová těhotná. No tak vy jste milej, vy takhle obcházíte divadla, sbíráte podpisy. Čemu vám to je? No, to je pro mě spíš, že? No jistě. A vás to těší? No. I o takovýhle starých ženských, který už nikdo nepoznává. Sluší to nebo ne? Ona furt má z toho komplex, že jo, to víte. Já jsem byl na paní Žilkové v Činoherním klubu. Vážně? Na urna na prázdném jevišti a skvělá. No, urna, a to byla Veronika, to je právě její role. To... A vy jste si koupil lístek a šel jste do divadla? Ne, ukrad ho někde. To je ale dojemný. Jak by se asi dostal? No to normálně, my vám děkujeme, omlouvám. Můžete s vámi udělat ještě selfie? Můžete cokoliv, prosím vás, tady to jsme, to jsme s tím nepočítali, ale to takhle, já vám to takhle kazím. Skvěle, děkujeme. Mějte se krásně. Teď už můžete zemřít. Ano. Pozor, nešlápni mu na kočky. Pozor, já vám tady šlápnu na kocoura. Hele, tak počkej, na co my to dneska jdeme? No, na lásku. Láska, ne, to je Dana Morávková a pan principál a mnoho povyku pro nic, divadlo bez zábradlí. Ano, ano, tady salutuju se Štěpánem Benonym. Já tam hraju, ano, tu... moderátorku. Pozor, moderátorku, vy za chvilku začínáte hrát, možná by si směla jako utřídit, co tam hraješ, kam jdeš do divadla, víš, jako aby ty lidi věděli. Já mám uniformu, takže hraju vojáka. Hele, a tyhle ty všichni jako slavní tam budou? Ano. Malinko si na ně počkám a vyspovídám je. Madam. Děkuji. Prosím. Děkuji. A jak ty to máš teďka vůbec, prosím tě, kde máš domovský divadlo tady u Heřmánku? Prosím vás, poděkování divadlu Karla Heřmánka, divadlu bez zábradlí, nebo v Činoheráku? Ano, já děkuju taky, že tady smím hrát. Nebo kde jsi teď doma vlastně? Já teda? Jsem v Činoherním klubu, jsem už přes 35 let v angažmá a tam mám jenom jedno představení, urna na prázdném jevišti, ještě stále hraju herečku, nehraju popel v urně, ale je to o třech herečkách, které si vyřizují s režisérem, který je v té urně takový ty křivdy celoživotní a protože mám právě volno, tak jsem tady můžu hostovat u Karla Heřmánka ve hře Mnoho povyků pro nic a potkám se tady na jevišti, což je náhoda ze svojí vlastně svojí, s jeho dcerou, ze Stropnickýho dcerou, s Aničkou Stropnickou. Moje je nic, ona je jeho dcera. Počkej, to znamená, že ona hraje v tom představení se svojí macechou. V podstatě ano. V podstatě. Hele, a to mě zajímá teďka, když do divadla, já nevím, třeba za hodinu a půl se začíná hrát, co herečka prožívá v tuhle chvíli. Přijdou lidi, nepřijdou lidi, a nebo přemýšlíš, musím se vrátit domů ještě vyžehlit a navařit, protože večer jako s čím jde herečka do divadla? Já teda celý život chodím hrozně brzo do divadla, protože miluju to, že vlastně ten tu jednu rodinu, tu, co mám doma, nechávám doma. Ta je zabezpečená. Sem přicházím do té nové rodiny a tady je takový ten čas, kdy si odvykáš od jedné rodiny a zvykáš si na novou. Takže já se v myšlenkách přenáším do roku 1942, ano, kdy se tato hra hrála. Líčím se do té doby, oblékám se a těším se, že vlastně si udělám, je to velké bohatství, to herectví, že si vlastně uděláš výlet úplně do jiného století a vlastně úplně k jiným lidem, do takové party vojáků, kteří amatérsky hrajou Shakespeara. Dobře, Shakespeare po třetí dneska, ale řekněme, je to normální. Když dáma, maminka od rodiny v 55 letech večer jde do divadla, tam se převlíkne a tvrdí, že je chlap v roce 1942. Je to normální? Jako normální je učit, prodávat v lahůdkách a tak to přece není normální povolání. No není a musím říct, že vždycky, když se dávám na hlavu hrnec a beru si zvon, kterým se prošťouchávají odpady a jdu dělat právě vojáka, mladého, dementního, ne vojáka, a policajta, vojáci nejsou dementní, policajta, tak vždycky, když jdu okolo Romana Zachá, takhle dělám, to s tím hrdcem a říkám, Romane, je mi 55.
To je strašný. Nemě se líbí, jak jsi říkala, že vojáci nejsou dementní, prosím. To je vzkaz na ministerstvo obrany. Jdeme hrát divadlo, prosím tě. Na druhou stranu, ty jsi úplně, on je úplně zmatená, to dneska neodehraje. Prosím. Tak Veronika se nám převléká a já se pokusím prošmejdit, ježiš, pardon, prošmejdit tohleto divadlo. Třeba narazím na některého z jejich kolegů a ten mi na ní něco práskne. Hele, tady by mohl před představením někdo být, ne? Teď pro vás mám naprostou bombu. Tady v divadle Anička Stropnická. Hezký dobrý večer. Veronika Žilková, co vás napadne? Kromě toho, že je to vaše macecha vlastně. Ano, macecha. Ma, to je hezký slovo. To je to nebezpečný slovo. Jaká je macecha? No, macecha je taková třeba, že my jsme tady přesně zkoušeli v divadle spolu a přinesla mi třeba svačinu, tak jsem si řekla, to všichni říkají, je to hezký, jak se k sobě chováte. No a za půl hodiny přišla a řekla, že to je otrávený. Takže humorem sobě vlastním. My tady máme spolu taky výstup, hrajeme dva strážníky a ona mi to tak jako komplikuje, protože víš, že se s tím improvizovat. Jasně. Tak těsně předtím mi vždycky dá takový úkol, že do mě třeba zrkne a řekne, máme předkus. A já musím poslechnout, protože to není moje učitelka, ale myslím si, že bych stejně dostala pětku, i když to moje učitelka. Prostě macecha, když jí vystříhne. Ano, ano. Já děkuju, zlomte vás dneska večer, dušme jít dál. Další hvězda tady v divadle Bez zábradlí, Veronika Frajmanová. Verčo, čau. Ahoj, ahoj. Čau. Prosím tě, my tady drbeme Veroniku Žilkovou, tvojí jmenovkyni. Co tě napadne, když se řekne Veronika Žilková? Uragán, mrcha, povídej. Veronika je, myslím, koncipovaná, že to původně mělo být víc lidí. Co se týče energie, co se týče toho, co zvládá, co se týče i vzdělání, toho, jak prociťuje ty věci, myslím si, že by byly tak jako z toho 4 normální klidní lidi. Krásný. Zlom vás, jo, zlom díky. Vás. A já letím hledat další. Mladá Beatrice, žena na vdávání, to je postava, kterou hraje v této inscenaci Lucie Benešová. Ah. Teď ještě nepoznáte, protože je za Streisandovou. Prosím tě, hele, Veronika Žilková, řekni mi něco o ní. No, to je velká kamarádka, velká kamarádka. Velká kolegyně, je s ní legrace. Ano? Ano. No to z toho moc neřekla něco krásky, takový... Kamarádky, jak nemůžu říct, no ne, drby, ale něco zajímavého. Jaká je? Všichni znají z televize, dobře, tak jako je hodně upovídaná. Ano. A hodně ráda povídá, ale já taky, takže my to máme velmi podobné, takže prodrbeme spolu jako v šatně hodně věcí. Tak o sobě víme všechno a jinak je výborná herečka. Mám se co učit od ní. Promiň, a ty tam hraješ krásnou ženu na vdávání, neměla už by se sít líčit? No, já tam hraju ženu na vdávání, právě to líčení mi trvá docela dlouho. No. Tak přes hodinu, abych se dala trošku jako třeba aspoň trošku náznakem na vdávání. No, tak to máš. Takže co běžím. Dělat. Mám to dělat. No, utíkej, a já taky utíkám třeba tady. Ale koho ještě můžu potkat? Zach přijde? No určitě, to je můj milenec. Jako žádný... Jo, takhle, já už myslím, že máme něco na matonohu, tak zas nic, jdu hledat Zacha. Tak já běžím taky, na chvíle. Je to on. Je to on. To slyším. Můžu vás poprosit. Já tady sbírám drby. Veronika Žilková, mluvte, máte půl hodiny. Veronika Žilková, ona je ženou nějakého důležitého pána, že jo? No, ale to jí můžeme, jako to se stejně můžeme. Jako ne, mluvit. Co mě napadne, jako, no. Když se, jako... Kolegyně, kamarádka... Mně přijde, ne, my se známe strašně dlouho a mně přijde furt dobrý u ní, což málo hereček má, že si ze sebe jako dělá furt prdel. A to jako, jak v dobrém, taky ve zlým, že někdy to je až moc, ale někdy to je furt dobrý. A já tady na tom zrovna třeba během představení, který nás teďkon čeká, kde jste mě teďkon zastihli, mně přijde strašně jako vtipný, že ta máma od těch 200 dětí, nebo... A už má 203, má 3. 203, nový. Tak, že prostě se tak pitvoří, už je dospělá, už by se to nemusela jako dovolovat, ale furt do toho jde. A my tam máme takové místo, kdy ona jde na takovou scénu, kde se kdy se příliš pitvoří a teď se podívá takhle na mě, protože ví, že už se začínám stydět, že se stydím jako za sebe už v tomhle věku a ona je trošku starší a má těch 203 dětí a už stydí se taky, teď se odrazí ode mě, řekne, tak jdu na to, udělá ten jako šklep a jde jako do toho, jo. A to furt funguje, mě to prostě baví, že jsou herečky, které se neberou vážně. Jasně. A to je prostě Veronika Žilková pro mě zásadně, no, že jde do vlastně všech projektů, i když jako s rizikem, že to bude průser, nebo i, jde na jistotu, ale že to furt hází. Jako většina těch hereček, co tak znám, tak si to jako nechtějí pak dovolit už. Přesně to jsem chtěl slyšet. Já vám děkuji. Zlomte vás. Zlomte vás. Ale tuhle inscenaci musíte vědět. Já jdu hledat, vy taky utíkáte. No já musím už tam běžet za ní. No tak já jdu za vám a třeba ještě někoho potkám.
nazbíráme ještě nějaké drby. No jo, tak pozor, tady už drby nebudou. Zahlašte se. Sluší ti to? Je 13. února 1942, nevím, co tady děláte. Vaši se ještě ani nenarodili. Jo, to by se zdivila, tatínek už žil tenkrát, maminka až za pár let. Hele, jaký to sluší, to je krásný. Je těsně před představením, já se jdu rozloučit, prosím tě. Buď klidná, kolegové o tobě mluvili velmi dobře. Tak aspoň někdo o mě bude mluvit dobře v tomhle pořadu, protože já sama o sobě jsem mluvila příšerně. Vůbec ne, vůbec ne. Hele, děkujem, že jsi na nás udělala čas, že jsme s tebou prožili prakticky celý den. Když jste mě doteď nevypli, tak vám děkuju. Nevypli, ani nevypnou. Čau. Zlom vás. Hele, a můžu mít ještě jenom jednu prosbu. Vy hrajete, až mám ještě chvilku. Já se zajdu podívat na jeviště, můžu? Jako... Víc tady hrál? No to já vím, ale tak jako po letech. Dámy a pánové, dnes... Jiřinkou Jiráskovou. No to musíme víš, tebe jako... prásknout. No tak jako, když si mě vemeš, tak si zahraju i s tebou. Veronika Žilková dnes můžu dál. Tvoj. Nakopnout. Čertě vem. Správně. Hezký večer. Zná to. A mě ještě vteřinku. Já se omlouvám, já jsem se jenom zašel podívat sem na jeviště, než to tady vypukne. Hele, to budou ty kastroly, co si dává Veronika na hlavu, to budou ty zvony. A to bude taky hodně zajímavé. Myslím, že na tuhle inscenaci se zajdu podívat. No, každopádně, mějte se krásně. Já doufám, že jsme vás nesklamali, že jste se bavili, že jste se něco dozvěděli. A nezapomeňte opět za týden na televizi Barrandov pořad Můžu dál. No, tady se mohl stávat, kdybych měl talent. No nic.